do stovky je trať, do které jde každý na nejisto. Tam stačí vlastně menší zaváhání a závod je v koncích. Takže opravdu jsme rádi, že se nám to podařilo. Tak třeba celý závod, prostě nestihla jsem kontrolovat průběh, jaký jsme pořadí, takže opravdu to bylo překvapení v tom cíli, jsme třetí a jsem za to moc šťastná. Tak dneska to bylo hrozně super, protože byly skvělé podmínky. Pro mě je teda dvoustovka lepší jak pětistovka a myslím, že to bylo skvělé. Tak byl to pro mě velmi těžký závod, jelikož jsem se tady utkal mezi nejlepšími 8 běžci z celé Evropy. Takže jsem to vnímal tak nějak, že prostě musím běžet. Ta medaile, to je nepopsatelný, to je strašně moc cena pro mě. Když jsem vyhrál medaile jenom z republikových šampionátů a mezistátní vytáhní, ale teď to z celé Evropy, to je strašně, strašně.